Je 11. prosince 2015 a natáčím si takové pracovní videjko, jenom abych měl natočené, jak to tady dnešnímu dni vypadalo. No, teďka dělám terén. No. Jasany jsou skácené, ten velký pařez je zatím takhle. Pokud na něj udělám ohrádku a dám na něj převislé muškáty, anebo se to ještě sereže, ale je to taková veliká. Moc se mi nechce komentovat, tak když budu mlčet, tak mě to nemějte za zlé. To dřevo, to je všecko z těch dvou jasan. Tohle i ta hromada tam vzadu, tady ty haluze. Tady už jsem zasadil sladkovišeň, přišla mi už, je to, já nevím, za 3 týdny. Někam jsem mi potřeboval mrsknout, tak jsem ji dal tady. Tady jinak budou rhododendrony a nějaké jehličnany. Tady bude cesta za barák, poté se bude vozit palivové dřevo. Takhle mám zatím srovnaný, takhle srovnávám terén. Na to původní skopané dávám hlínu pro trávník, pro louku. Tady bude takovej mini záhonek. Bude tu nějaký jehličnán a nějaké kytky. Tady bude chodník z kačírku. No a teďka jak to vypadá za barákem. Tady mám tu celkem navožených 153 tun zeminy, 3 tatry hlíny a 9 tater tady toho materiálu, říká se tomu podorničí a je to víceméně skrývkový materiál z pískovny. Je to za hubičku 50 korun za tunu a mám to tady na srovnávání terénu. Tady jsem tak jako začal, protože tady ten terén byl úplně otřesnej. To bylo smetiště víceméně. No, tady bude taková zítka. No, takhle, ať je vidět, jak to tu vypadá. V minulém videjku jsem v každé větě říkal, takhle to tu vypadá, asi jsem neměl o čem mluvit, no. Tady je vidět ten původní terén. Jo, podívejte se. Tohle je tady původní terén. Desítky let sem lidi vyváželi odpad, bordel, smetiště to bylo. Ale za rok to bude k nepoznání. Svítí sluníčko, je krásný den. Přeje mi počasí. Tady budu mít plot potom takhle dozadu. Ale tady mezi mojí parcelou a tím pozemkem vzadu plotek dávat nebudu. Ať tam je výhled a není potřeba. No, tady ten bordel jsem já nasypal, to se zasype všecko. Tady navážím hlínu z toho prostoru před domkem, protože tam je jí hodně a tady se mi bude hodit. Jo, abych nezapomněl. Včera mi přišly nějaký dřeviny zase. Tady to je Pinus mugo, borovice kleč. Vedle mám borovici kavkazskou. To bude nádherný strom, ta dorůstá až do 60 metrů ve volné přírodě. Vedle mám cedr himalajský, ten má zajímavou nepravidelnou korunu. A vedle mám modřín opadavý. Je opadaný samozřejmě. Ten dám potom do rohu parcely, tady někde k té autobusové zastávce. No. Tak. Tady jsem si navozil trochu písku, abych nešlapal v latě, protože ten původní terén tady, ten už jsem tu teda já nasypal, ale to je taková jílovica, to se lepí na podrážky. No. Tady mám pytle na rhododendrony, substráty. Takhle teďka tady řádím. Jo, tady mám odebírám tu hlínu a odvážím za barák. A ještě vám ukážu, co mám ve skleníku. Moje radost. No tak.
Tady z kraje tady je nádherná magnolie, pak mám tady nějaké rhododendrony, tady mám levandule, ty přijdou k růžím, mezitím tam je ještě jeden zlatý déšť, 4 šeříky, mám tady 2 kiwi, kanadskou borůvku, 4 vajgelie, azálky. No a když jsem u těch kytek, tak ještě se vrátím k záhonu s růžema, co mám hotový. Z toho mám radost. Mám tady 7 keříkových růží, nádherných, plnokvětých, velkokvětých. Takhle vypadá jeden ten keřík. Je jich tady 7 a mezi ně mám zatím napíchané, je to všechno ještě v kontejnerech, dřeviny, co už mi taky přišly. Mám tady 2, co tu mám? Krásné borovice černé, tyhlety. Tady je jedna starší. Pak tady je tys. No a tady mám nějaké tujky a třeba tady je nějaká rostlinka, teď ani nevím co, ale mám to napsané. Tady mám juky, ty krásně kvetou, skalníky, potom zase co nevím, ale mám tady třeba i fíkovník, mrazuvzdorný, zase nějaké tujky. Tady mám vrbu kroucenou, ty 2 smrčky. No, já myslím, že to pro dnešek stačí. Tak co no? Ivetkovičovo 153. Zdraví vás Vlaďa. Končím.